video. Kosi, řekni nám něco. Musím říct, co bych ti jako měl povídat. Nevím, něco nám řekni. Já? Ti radši nic říkat nebudu, to špatně dopadlo. Ten ti určitě něco řekne, něco srozumitelného. Já znám samý veselý historky o tom, jak Kos vůbec neumí nic říct do kamery, jo. Vždycky k němu přijde George a Kos vždycky jenom, teda George vždycky řekne, hele Kosi, řekni nám něco, a Kos vždycky. Já nevím, co mu mám říct, vidíš, a znova, že jo, no, řekni, Proč bych to říkal? Mám důvod tady... Pozor, ostavujme! Kos řek 2 věty srozumitelný.